Námořní objevy a mořeplavci Část čtvrtá Osud lidí, kteří se vrli do historie, byl mnohdy podivný a nevyspytatelný. Téměř všichni, alespoň my starší, kteří jsme ještě prošli velmi kvalitní výukou, víme po kom a proč se kontinent Amerika jmenuje právě tak, jak se jmenuje. Pochybuji však o tom, zdali to ví i ti dnešní velmi mladí. Minule jsem začal vyprávět o italském cestovateli a mořeplavci Amerigo Vespucci, po kterém se pojmenoval celý kontinent. Říkal jsem i to, kdo vlastně první použil toto jméno a proč. Podle vlastního líčení vyplul Amerigo Vespucci na svou první cestu s kapitánem Juanem de la Costa, na úplně první cestu 10. května roku 1497 z Kádizu k, a nyní použiju jeho vlastních slov, k velkému zálimu v moři oceánu. Po 30 dnech plavby prý dorazili k jižní části severoamerické pevniny o rok dříve nežli Kolumbus. Musíme mít na vědomí, že Kolumbus v roce 1492 k vlastní americké pevnině nedoplul, přistál na ostrovech v Karibiku a teprve mnohem později přistál na skutečné americké pevnině. A právě toho Vespuči při svém tvrzení využíval. Vespuči údajně propul průlivem mezi Floridou a Kubou, čímž dokázal, že jde o ostrov. Míněna je právě Kuba. A 15. října se vrátil s 222 otroky, které velmi výhodně prodal. O druhé cestě započala v roce 1499, jsem již hovořil. Po třetí se vydal na, na moře v letech 1501 až 1502 kdy se zúčastnil své druhé plavby k Brazílii. Tentokrát ovšem plul z Portugalci. Jeho zařazení bylo pravděpodobně jako lodivot a nebo také možná kreslič Úkolem plavby bylo plout co nejvíce na jich a najít cestu do Indie za kořením. Pluli podél amerických břehů a tato plavba měla historický význam v tom, že ve Spuči pochopil, že se nejedná o ostrov, nýbrž o velkou pevninu. Což později popsal v přelomovém spisu Mundus Novus, který je základem bezpučího pozdějšího věhlasu. Tam popisoval a dokazoval mapkami Severní Ameriku. Roku 1503 byla uspořádána další plavba, rovněž pod portugalskou vlajkou a se stejným cílem. Tentokrát se dostali dost daleko, až někam k řece Rio de la Plata, tedy do Jižní Ameriky ale kvůli bouřlivému počasí už jim nešlo pokračovat. Vespočí se pak vrátil do Lisabonu zase chudý a zklamaný. Cestu do Indie nenalezl. A tak se vrátil do Sevilí, ve svých 57 letech se oženil a jako lodivod se stal jedním z mnoha chudých královských úředníků a také 22. února 1512 jako chudý zemřel. Amerigo Vespučí bohatství sice nikdy nezískal ale jeho křesním jménem bude navždy zapsán jeden obrovský kontinent, navíc se skládající ze tří částí, severní, střední a jižní. Takže jméno Amerigo Vespuči bude žít věčně. A ještě malý dovětek o objevení Ameriky. Existují zápisy starověké Číny, kde se popisuje návštěva jakési veliké země, kam dopluli ještě dlouho před naším letopočtem, velké čínské námořní džunky, které k zakotvení používaly velké kulaté kameny s dírou uprostřed, které ovšem nešly vytáhnout. A tak se jenom odřízly provazy a kameny, tedy kotvy, zůstaly v moři. A právě takovéto kamenné kotvy, evidentně čínského původu, protože jiní národnosti to nepoužívali, tak právě takovéto kamenné kotvy byly nalezeny u břehů amerického kontinentu. I za vlády císaře Čuti byl sepsán spis, který poukazoval na to, že Číňané přistáli na americkém kontinentu v roce 1421, ale to jenom jako dovětek. Věk námořních objevů však pokračoval. Například od roku 1519 začal španělský konquistador Hernáno Cortés s dobýváním říše Inků, ale to sem do tohoto cyklu nepatří. Nyní se podívám na nejslavnějšího mořeplavce ze země, která se dlouho považovala a také byla za vládkyni všech moří z Británie, konkrétně z Anglie. Jmenoval se James Cook. Byl to britský mořeplavec, objevitel a výzkumník, jehož plavby a hlavně jeho později vydaná díla výrazně posunuli vpřed znalosti o zemi. James Cook se narodil 7. listopadu 1727 v městečku Marton poblíž Yorku a zemřel ve věku 50 let 14. února 1779, teda nedožitých 51 let na Havaji. Cook byl ale ve skutečnosti Scott. A to se málo ví. Jeho otec, chudý zemědělec, byl totiž původem právě ze Skocka. Chtěl, aby měl malý James lepší život, a proto ho dal do učení na obchodníka se suknem. Jenomže James se to naprosto nebavilo, a tak se jednoho dne sebral, nikomu nic neřekl, a dal se v blízkém přístavu Whitby najmout na uhelnou loď jako plavčík. Měl však enormní zájem o moře a proto se v této době velmi pilně samovzdělával ve všech námořních oborech. A šlo mu to náravně. V roce 1755 pak nastoupil jako kormidelník do britského válečného loďstva a v roce 1759 se zúčastnil plavby do Severní Ameriky v rámci sedmileté války s Francií o severoamerické kolonie. Bojů se aktivně zúčastnil, zejména při dobývání Quebecu, a při obléhání Louisburgu, což je dneska v Novém Skotsku. Již tehdy se projevil jako velice zdatný kartograf, kdy pro vojenské účely naprosto vynikajícím způsobem zmapoval ústí řeky svatého Vavřince. V roce 1762, to už mu bylo čtyř, 34 let, se oženil s Elizabeth Betsovou a přesto, že byl na moři tudíž mimo domov víc než doma, Splodil s ní hned šest dětí, ty však neměli dobrý osud. Tři z nich zemřeli v dětství, tři synové sice přežili do dospělosti, dva z nich se stali námořníky, ale všichni zemřeli do roku 1794. Jelikož se Kůk velice ve válce osvědčil, od roku 1763 již velel škuneru Greenville a pokračoval v machpování, Tentokrát se zaměřil na Newfoundland a Labrador. V roce 1766 pozoroval zatmění slunce a velmi, dobře, velmi dobré zpracování tohoto jevu poslal poté královské společnosti v Londýně, za což se mu dostalo velikého uznání. Jako poručík britského válečného námořnictva vedl v letech 1768 až 1771 první svou plavbu do Tichomoří. Nesmíme se nechat mílit. Jako vojenský námořník měl v té době sice žemskou hodnost poručíka, ale lodí jménem Earl of Pembroke velel jako kapitán. Jelikož se mu jméno loděn hrubě nelíbilo, prosadil změnu, takže se někdejší uhelná loď změnila na výzkumné plavidlo se jménem Endeavour. Cílem plavby bylo provést pozorování tranzitu Venuše, tedy astronomického jevu, který byl nejlépe pozorovatelný na Tahiti. To tehdy už vědci a astronomové věděli. A proto se Kuk vydal právě tam. Úkol splnil. A jeho pozorování a pozdější zápis vědecké společnosti opět sklidil uznání. Dalším cílem této výpravy bylo proskoumání, Zda Nový Zéland je či není předpokládaného součástí předpokládaného jižního kontinentu, o kterém nevěděli, ale vědci jej pouze předpokládali a nazývali jej Terra Australis. A toto měl zjistit právě James Cook na své výpravě. Podívejme se trochu podrobněji na tuto jeho později slavnou loď. Již bylo řečeno, že to byla původně uhelná loď, určená pro příbřež, příbřežní plavbu, proto měla ploché dno takže mohla plout v relativně mělkých vodách. Délka lodi byla 32 metrů, šířka 8,92 metrů a výtlak měla 3698 tun. Pro výpravu byl trup oplášťován a velké úpravy byly provedeny i uvnitř lodi, aby splňovala podmínky dlouhé plavby. Pro vlastní bezpečnost byla vybavena deseti čtyřliberními děly, a dvanácti menšími otočnými děly pro případ napadení tichomorskými domorodci nebo piráty. Byla velmi dobře zásobena velkým množstvím potravin a proti kurdějím sebou vezla velkou zásobu soudků s kyselým zelím a citróny. Vedle velitele Jamesa Kuka byli v posádce i dobří důstojníci a dva lékaři. Pro obranu sebou Kuk vezl i oddíl vojenské pěchoty pod velením seržanta Johna Edgecamba, Nesměli chybět ani vědci. V prvé řadě to byl hlavní přírodovědec, botanik Joseph Banks, jehož asistentem byl švédský botanik Daniel Solander a tajemníkem byl Herman Spöring. Dále byl na lodi přítomen astronom Charles Gree. Pro obrazové dokumentování výpravy se plavili i tři malíři, kteří měli všechny důležité okamžiky namalovat jako dokumenty. Ti malíři byli John Reynolds, Alexander Buchan a Sidney Perkinson. V okamžiku vyplutí bylo na palubě Endeavour celkem 94 mužů. Loď s velitelem Jamesem Cookem vyplula z primusu 26. srpna 1768. Poté 13. září zakotvila na Badejře ve Funčalské rejdě, kde se tehdy obvykle ještě doplňovaly zásoby. A právě zde došlo k záležitosti, která ukazuje i druhou tvář a povahu Jamese Cooka. Dva z námořníků právě na Madejře jedli čerstvé maso. A Cook je za to nechal krutě zbičovat, protože bylo na ostrově draze zakoupené a bylo určené jako potrava na Širém moři. A další nemilá událost se udála hned na Madejře. Pomocník prvního důstojníka Alexandr Weyer, byl sražen lanem přes palubu do moře a utopil se. Dne 19. září 1768 vypula Endeavour přes Atlantik a zamířila k Rio de Janeiro. Byli nepříjemně přijati místo králem. Portugáci si svou kolonii, tedy Brazílii, žádlivě střežili a nedovolili nikomu, aby jejich vlastnictví jakkoliv ohrožoval a připlutí anglické válečné lodi, protože tam byly ta děla, bylo dle nich ohrožením. Několik členů posádky bylo dokonce zatčeno, protože bylo zakázáno komukoliv z lodě vystoupit na pevninu. O tom psal zprávu britské admiralitě a nezapomněl se zmínit o tom, jak celá opačně a přátelsky byla v té době, kdy tam byl on, přijata španělská loď, která dorazila jenom o pár dní později. Pak, to bylo 27. listopadu, byly doplněny všechny zásoby a pitná voda a loď opět vyplula. Během plavby kohňové zemi došlo k dalšímu úmrtí v posádce. Námořník Peter Flowers spadl ze stěžňového lana do moře a utopil se. Nebyla to poslední smrt. Když Endeavour zakotvila v zálivu úspěchu, aby doplnila dřevo a vodu, vypravili se vědci v čele s botanikem Banksem na blízkou horu aby si prohlédli okolí. Cestu jim značně stěžoval jednak špatně přístupný terén, ale hlavně počasí, kdy během výstupu začala velmi silná sněhová bouře, takže museli nahoře přenocovat u rozdělaného ohně v jakémsi převisu chráněném před ostrým větrem, přesto ale dva Banksovi sluhové umrzli. Konečně pak 13. dubna dorazili na Tahiti, konkrétně na ostrov Jiřího, krále Jiřího, jak je již dříve pojmenoval Samuel Wallis, Wallis ale domorodci tento ostrov jmenovali Matavaj. Zde pak na několika poměrně vzdálených místech od sebe pozorovali tři vědecké týmy přechod Venuše přes slunce. Zpráva o této astronomické události byla později publikována v tisku Královské vědecké společnosti a byla veřejností i odbornou veřejností ve Velké Británii velmi kladně přijata a opět se stala nepříjemnost. Námořník Archibald Wolf se vloupal do lodního skladiště a ukradl množství řebíků, které byly domorodci velice ceněné, aby je vyměnil. Byl polapen a kůk mu dal vysázet 24 ran devíti ocasou kočkou, což byl oblíbený karabáč znásobující bolest, neboť byl nešťastník k mrskán současně několika prameny kožených řemínků. Ne 9. srpna opustila loď ostrovy a vyplula na jich. Pak 26. srpna oslavil kůk a posádka výročí vyplutí zvláštním roční vý, výročí zvláštním přídělem portského vína. A hned o dva dny později zemřel pomocník Botsmana Joe Reading na otravu rumem. Jako první spatřil nový zeland Abel Tasman roku 1642 a o něm si později také něco povíme. Pokoušel se tedy Tasman vystoupit na pevninu, ale výsadek byl zahnán do Morodci a čtyři členové jeho výsadku byli zabiti v zátoce, kterou pak pojmenoval jako Massacre Bay. Ale dnes se zátoka jmenuje Golden Bay, tedy zátoka masakru a tedy Zlatá zátoka. Poté prosazoval britský hydrograf Alexandr Dalrymple teorii, že Nový Zéland je součástí hledané země, teda Australis, a Cook měl tuto tezi ověřit a zjistit pravý stav věcí. Průl tedy tvrdoší několem Zélandu, až jej úplně obeplul, čímž tuto teorii hydrografa vyvrátil. Ale nejen to, navíc objevil mezi oběma ostrovy průliv, který dodnes nese jeho jméno, pod, mezi jižním a severním ostrovem Nového Zélandu. Poté se Kuk rozhodoval, kterou trasou se vrátí do Anglie. A nakonec se rozhodl pro jižní směr s tím, že proskoumá východní pobřeží Austrálie, které bylo zcela neproskoumané. Přistál na místě, které bylo později nazvané Botanickým zálivem, v originále je velmi známý jako Botany Bay. Tam přišel o život další známořníků. Je to velice zajímavý příběh, neboť se vše odehrálo jinak, než to uvedl kůk v lodním deníku. Ten totiž uvedl jako příčinu smrti námořníka forby Sutherlanda souchotiny, ale později se objevilo, že to nebyla pravda, aby si mohl kůk připsat toto objevení zátoky sám pro sebe. Bylo tomu taky jinak. Námořník totiž utrpěl smrtelné zranění od domoradců, když před nimi chránil kovovou destičku upevněnou na stromu. Tam bylo uvedeno na té destičce, že toto místo navštívil a proskoumali již před Kůkem tří holanděné. A právě toto chtěl Kůk utajit. A tak napsal, že zemřel na souchodiny a nikoli že ho zabili do Poté, to se stalo 10. června, mohla celá výprava skončit tragicky. Endeavour narazila u mysl Crafton na korálový útes a uvízla tam. Do lodi začalo silně zatékat. Kůk se snažil loď maximálně odlehčit, a proto nechal vše málo potřebné hodit do moře, včetně děl. Zároveň museli námořníci usilově ručně odčerpávat vodu z podpaluví. Jenže loď se ani nepohnula. A proto kůk sáhl k riskantnímu počinu. Při nejvyšším přílivu spustil všechny čluny a námořníci se pokusili loď z útesu odtáhnout. Hrozilo ovšem, že se může na hloubce potopit. Nakonec se lodním tesařům, a byl to malý zázrak, podařilo loď opravit a ta mohla vyplout na další cestu směrem na Novou Guineu. Tam zakotvili a loď důkladně opravili, ale stejně to nebylo dostatečné, protože loď potřebovala do doku a na té Nové Gvineji dok nebyl. Proto se Kuk vydal do Batávie, kam připlul 10. října. Úspěšně se domluvil s guvernérem a loď zajela ke generální opravě do přístavního doku. Po celou dobu plavby museli lodníci neustále odčerpávat vodu. Podle lodního deníku do ledi zatékalo 6 až 12 palců vody za hodinu a to muselo brý. Jelikož Batávie patřila Holandsku, generální opravu prováděli holandští dělníci za pomoci lodních tesařů Sendever. Batávie byla v té době velmi nebezpečná kvůli nezdravému podnebí a mnoha nemocem. Především tam řádila malárie a úplavice, které trápily mnoho Evropanů. Domorci na to byli zvyklí. Nevyhnula se této místní metla ani posádka Endeavour. Nejdříve na malárii zemřel ranhojíc doktor Monkhouse. Cook, Banks a Solander těžce onemocnili proto nabádal kůk k maximální rychlosti generální opravy lodi. Ještě než byly opravy dokončeny, zemřelo dalších sedm mužů a mezi nimi i malý Reynolds. Tehdy onemocnilo celkem víc než 40 lidí z posádky. Oprava byla dokončena a o Vánocích byla dokončena o Vánocích a hned po nich loď opět vyplula a byli velice rádi, že se zbavili tohoto nešťastného nebezpečného klimatu. Při plavbě Indickým oceánem ve druhé polovině ledna roku 1771 začala značná část posádky trpět úpornými horečkami. Kuk se domnívá, že příčinou byla voda z Batávie a proto do ní nařídil dát vápno. V období od 24. ledna do 27. února zemřelo pak na úplavici celkem 23 muži. Tedy v průměru každý den byl jeden mrtvý. Loď se s decimovanou posádkou dorazila k misu Dobré naděje 15. března. Tam přistála a kůk nechal pro nemocné, bylo jich i tehdy 28, zřídit příspěšek, přístřešek, ale hlavně byl tam zdravý vzduch a čerstvá dobrá voda. Zdržel se několik dnů, nemocní se trochu uzdravili a loď je proto nalodila a opět vyplula. Dne 1. května dosáhli ostrova svaté Heleny, kde se setkala se dvěma britskými loděmi, od kterých Cook získal některé nutné zásoby a společně 5. května vypluli směrem do Anglie. Ale vzhledem k velmi nízkému počtu mužů posádky, které, která obsluhovala plachty, tak s těmi dvěma anglickými loďmi Enderman nestačila držet tempo, loději ujeli a tak opět plula sama nakonec 30. července zakotila v Downsu v Anglii. Přivezla velmi důležitý vědecký materiál, poznatky a kartografické změny, takže Cook byl dokonce přijat samotným králem, ale za obrovskou cenu. Vždyť většina jeho posádky výpravu nepřežila. James Cook je považován za jednoho z vůbec největších mořeplavců historie a proto se podrobněji podívám i na jeho další dvě plavby. Ta druhá proběhla v letech 1772 až 1775. Cíl dostal zaprvé potvrdit či vyvrátit existenci misu obřízky, který objevil a pojmenoval v lednu roku 1739 francouzský mořeplavec Jean-Baptiste Bouvet. Poté měl kůk obeplout země kouly a to po největším možných zeměpisných šířkách a měl najít předpokládanou jižní pevninu. Tam se mí míňá ta jižní jíž, pevninou Antarktida, ale o ní od ty existenci tu vůbec nikdo neměl ani potuchy. A dále pak podle možnosti provést průzkum dosud neprobádaných oblastí oceánu. K této výpravě obdržel dvě lodi, Resolution a Adventure. K té Adventure velel Tobias Furo. Ovšem byl podřízen Kukovi, který velel druhé lodi, tedy Resolution, a tím celé výpravě. Eh, jinak Tobias Furo byl skvělý námořník, ještě o něm slyšíme. Byl osloven opět přírodověc Joseph Banks, ale ten po zkušenosti z první výpravy účast odmítl. A proto byl nahrazen německým přírodovědcem Johannem Reinholdem Forsterem, který byl doprovázen svým synem Georgem Forsterem. Výprava vyplula 13. července roku 1772. Bez problémů dosáhla misu dobré naděje a poté se Kuk plavil stále na jich, aby se pokusil nalézt mis obřízky, a legendární jižní zemi. Zde poprvé překročili jižní polární kruh. Pak se v jedné bouři lodě navzájem ztratili. Budu o tom později hovořit podrobněji. Adventure poté odplula přímo na Nový Zéland, zatímco Resolution dále pátala v oblasti jižního polárního kruhu. Poté se obě lodi setkali právě na Novém Zélandu, pluli v objevné plavbě spolu, až je opět rozdělila bouře, a Adventure se vydala k misu Dobré naděje a Resolution proskoumávala oblast mezi misem Horn a misem Dobré naděje, přičemž Cook objevil několik dosud neznámých ostrovů. Při této plavbě Cook využíval množství kyselého zelí a proto nebyli na palubě vůbec kurděje. Po návratu do Anglie byl povýšen na kapitána a za zprávu o prevenci proti kurdějím byl vyznamenán medailí královské společnosti. Jenom pro zajímavost, jakmile se u námořníků objevily příznaky kurdějí, dávali jim navíc e, sladovou mladinu a citrusový syrup spojený s tím kyseným zelím a kurděje ustoupili. My už víme, nyní to oni nevěděli, že kurděje byly výsledkem nedostatku vitaminu C. Nyní se musím podrobněji zmínit o tom, zda měl buvé smysem obřízky pravdu, či se mýlil. Kuk se domníval, že pokud se buvé nemýlil, mohl by být jeho ostrov, který také uvedl jako jim objevený, součástí hledané jižní pevniny. A tak se obě lodi vydali do míst, kde by se měl ostrov a jeho mys nacházet. Na místo dopluli obě lodi 23. listopadu 1772 ale dostali se do oblasti mohutného plovoucího ledu a stálého mrazu. Nikde však nebylo vidět ani náznak pevniny. Ledu však přibývalo, ale kůk vytrvale mířil k Až koncem prosince hrozilo, že lodě v něm zamrznou. Pevnina nikde. A tak kůk uvedl, že se buvé mílil. A spletl si zřejmě led s pevninou. Led byl velmi nebezpečným, ale zároveň i přínosným, neboť lodě z něho získali mnoho čerstvé a zdravé vody, takže mohli zásoby vody zcela obměnit. A to se také stalo. Jelikož led stále sílil a místy se objevovalo souvislé ledové pole, rozhodl se James Cooks obaví jednak se srážkou s ledovými horami, které se tam objevovaly, a za druhé se obával, aby loď nezamrzla, neboť se již pohybovala v ledové kaši. Tak se rozhodl obrátit loď na sever. Vymanění z ledem pokrytého moře trvalo lodi poměrně dlouho. Museli často kličkovat, hledat průlivy mezi jednotlivými kramy a skupinami ledu. Ale nakonec se šťastně podařilo a Resolution zamířila na Nový Zéland. Tam hodl Cook zakotit v zátoce Dusky Bay, Což je největší a nejhlubší novozélandský fjord. Měla tam být důkladně opravená loď a posádka se měla zotavit. Zároveň si zde Cook hodlal zajistit zásoby potravin a vody. Ale také zároveň chtěl ověřit, zda dnešní Tasmánie je či není součástí dnešní Austrálie. Když pak 28. března 1773 zakotvila loď u ústí malé říčky na jižním ostrovu Nového Zélandu, Hned od zakotvení se posádka dostala do kontaktu s místními domorodci Maory. Kůk do lodního deníku zapsal, že jsou mnohem méně přátelští než domorodci, které poznal na Tahiti. Nicméně po nějakém čase se posádce podařilo s Maory navázat přátelštější vztahy. No, co si mu povídat, oni je uplatili těmi dary, které pro Evropana nebyly významné, ale pro Maory to byla velká vzácnost, například korálky kovové, schleněné. skleněné. Pak, a to bylo dnes 17. 5. dorazila Resolution do prodlivu královny Šarloty, kde bylo domluveno setkání s lodí Adventure, pokud by se byly vzájemně lodě ztratili, což se v husté meze také stalo. Adventure zde již čekala od 7. dubna, protože na rozdíl od Resolution plula nejkračší cestou na určené místo setkání, zatímco Cook prováděl další průzkumy. Obě lodě, přičemž Adventure, již její posádka dokonale opravila a zásobila, pak společně opět vypluli 7. června 1773 a zamířili na další průzkumnou plavbu. Poté signalovala Adventure vlajkami problémy, bylo to 29. července, a na širém moři, takže obě lodi zastavili a Kuk vyslal na druhou loď člun, aby se dotázal na příčinu varovné signalizace. Dozvěděl se, že kuchař na Adventure zemřel na kurděje a dalších 20 námořníků má stejné příznaky. Kuk měl dostatek citronového syrupu, takže část poslal na Adventure a zachránil tak nemocné před jistou smrtí. Přesto raději obě lodě zamířili na Tahiti, aby si doplnili čerstvé zásoby především ovoce. Do zátoky v vplula Resolution 26. srpna. Kuk se dozvěděl, že král Toutaha, s ním se seznámil během své první plavby, byl před pěti měsíci zabit v bitvě a nyní vládne ostrovu král Tu. Zakrátko se s ním sešel, stejně jako s bývalou královnou Obareou, kterou též poznal při své první plavbě. Všechny opravy byly dokončeny, lodě zásobeny a tak 2. září opět vypluli. Nejdříve zamířili k ostrovu Oahin, kde chtěl botanik Sparmen snabrat zvorky rostlin, ale byl několika domorcí přepaden a oloupen o šaty a všechno, co měl při sobě. Kůk se tedy i hned vydal za místním náčelníkem, dohodli se a botanikovi bylo všechno navráceno. Ovšem tento incident měl být varováním. Že ani Tahyťané nemusí být vždy k Angličanům přátelští. Při této zastávce projevil mladý domore, domorodec Tahyťan Omaj oh zájem podívat se do Anglie a nalodil se na adventure. Cook byl zpočátku nespokojen, protože se domníval, že měli sebou vzít někoho z místní společenské smetánky a nikoli chudého obyvatele ostrova. Ale nakonec se v Anglii ukázalo, že mladý Tahyťan byl velice inteligentní a skvěle se uplatnil. Byl dokonce přijat králem, stál modelem malířům, obdržel dokonce cenu od krále a nakonec se na Tahiti vrátil s kůkem při jeho třetí plavbě jako velmi bohatý muž. Naší plavba byla věnována objevování nových a neznámých ostrovů a jejich mapování, stejně jako pozorování domorodců na různých ostrovech, kde se lodi zastavili. James Cook se zde podrobně věnoval ve svých zápiscích způsobu a stylu života domorodců. Malíř nakreslil přesný obraz jejich kánojí a popsal a namaloval například způsob rybolovu. Zkrátka se Cook věnoval nejen kartografickým, ale i sociologickým výzkumům, a přesně vše popisoval v lodním denníku. Odtud se lodě vydali opět k Novému Zélandu, ale Adventure zaostávala. Nestačila rychlostí na Resolution. Naposledy spatřili lodnici 30. října, kdy byla několik mil za Resolution. Pak přišla bouře. Silný vítr a velmi vysoké vlny a Adventure se ztratila. Cook chtěl původně pokračovat ve výzkumné a objevné plavbě, ale kvůli ztrátě Adventure se vydal na předem domluvené místo setkání v průlivu královny Charloty. Ale zde nebyla ani jediná známka toho, že by zde Adventure byla. Jelikož bylo nutné loď opravit a důkladně utěsnit, nechal pro námořníky Kůk zbudovat na břehu stanový tábor a pro kováře lodníci postavili dokonce výheň, aby mohli vyrobit nové potřebné železné výrobky. Jenomže domorodci začali ze stanu krást všechno, co jim přišlo na oči. Pak provedl kontrolu zásob sucharů a zjistil, tedy kůk, že více než polovina sucharů z nich byla nevhodně uskladněná, s měla tak, že suchary byly nepovaž, nepoživatelné. Toto zjištění se stalo 12. listopadu. Téhož dne, tedy 12. listopadu, vyšel botanik Forster s ostatními kolegy na Vlízkou horu a do jejího okolí, aby provedli botanický průzkum a při té příležitosti vylezli na poměrně vysokou horu a daleko pátali po adventure. Nikde nebyla vidět. Kuk se domníval, že posádka již byla vyčerpaná a její kapitán Furno se rozhodl k plavbě k misu dobré naděje. A pak se stalo něco, co Kukem otřáslo. Bylo to dne 23. listopadu, kdy skupina námořníků měla kácet stromy a vyrobit z nich do zásoby prkna na opravu lodí, když spatřili mrtvého domorodce s naprosto nepochybnými znaky kan kanibalismu. James Cook pak napsal zprávu pro kapitána Adventure, kdyby dorazil později, papír uložil do láhve, zapečetil voskem a zakopal do jasně označeného místa na stromě a 25. listopadu Resolution zvedla kotvy a vyrazila na jich. Kuka nesmírně lákali nejjižnější moře. Dnes bychom řekli, že oblast s jižním polárním kruhem a tak se tam vydal po druhé. Koncem prosince, přesně to bylo 21. prosince, Resolution po druhé překročila jižní polární kruh a narazila na velké množství plovoucích ker, Některé z nich byly skutečně obrovské, jaké v životě neviděli Evropané. James Cook ve svých zápisech také popisoval velké množství tučňáků, buřňáků, ale i verlib, které se pohybovaly stejně jako loď v ledových průrvách. Na lodi se pak začaly obývat první nemocní, včetně botanika Forstera. Ne 26. prosince 1774 17, pak Cook ve svém denníku uvádí spatření pevniny. Sám to popsal takto. V 8 hodin jsme po třetí přepluli jižní polární kruh. Brzy poté jsme viděli, že se mezi východem a jeho východem objevuje země. Zamířili jsme k ní, leč najednou nám zmizela v meze. Není zřejmé, co posádka toho nespatřila. Zdali nějaký ostrov v blízkosti Antarktidy a nebo jen obrovskou plovoucí ledovou horu. Poté 30. ledna 1775 dosáhla rezolution nejjižnějšího bodu celé plavby a současně to byla nejjižnější poloha, kterou do té doby nikdo jiný nepřekonal. Zkrátka Resolution byla nejdále na jihu v té době, jak tam kdo byl. Krátce na to loď ale dorazila k souvislému nepropustému, neprostupnému ledu a tak se loď musela otočit na sever a jít zpátky plavat. Poté se neústupný kůk rozhodl proskoumat oblast tropického tichomoří a upřesnit polohu ostrovů objevených předtím jinými mořeplavci. Těsně předtím, než 11. března spatřila posádka Velikonoční ostrov, postihl kuka silný zdušníkový záchvat, takže musel na nějakou dobu předat velení lodi prvnímu důstojníkovi Cooperovi. Zakotili 13. března a i hned se objevili domoroci. Byli sice ozbrojení, ale chovali se velmi přátelsky. Podle některých částí jejich oděvů bylo zřejmé, že zde musela předčasem časem zakotit nějaká jiná evropská loď, protože měli evropské části oblečení. My dneska víme, že roku 1770 připluli k tomuto ostrovu dvě portugalské lodě pod velením Filipa Gonzálese a Heda, což ale Kuk samozřejmě vědět nemohl. Pro nemoc se nemohl zúčastnit výpravy, kterou vyslal proskoumat ostrov. A ta nalezla známé velké sochy Moai. Velikonoční ostrovy jsou těmito známými sochami proslulé. Již tehdy zjistili, že mnohé sochy neměly pouze hlavu s typickými klobouky, ale i tělo a ruce, ale že byly téměř celé zasypány pískem. Do Anglie se mu přivezly i přesné nákresy těchto obrovských soch Moai. Výprava zjistila, že ostrov je velmi nehostinný a nemá žádný vlastní zdroj pitné vody. Tu domorodci pitnou vodu získávali pouze z vykopaných studních, ale voda nebyla dobrá a byla poloslaná. Na ostrově nebyly ani lesy. Botanik nalezl jen několik keřů, z květy podobné podobný rachoru, když je ale chtěl botanik ochutnat, domorodci je varovali, že je jedovatý. Byl to keř Toromiro, který je dnes již v přírodě úplně vyhynulý. Pro neexistenci dobré pitné vody Resolution již 16. března vyplula na další cest. Po několika zastávkách na různých ostrovech a především kvůli zásobám a pitné vodě zamířil Cook opět na Tahiti. Dorazil tam 22. dubna a rozhodl se zde zůstat déle, aby mohly být provedeny nutné rozsáhlé opravy lodí. Během jeho pobytu zde došlo k vyhrocení neschod mezi králem Tuem a jemu podřízeným náčelníkem z dalšího blízkého ostrova. Tu zorganizoval válečnou výpravu. Kug zaznamenal a Manis naskycoval domorodé kánoje, z nich ta největší mohla pojmout až 40 váleční. Spočítali angličané, že král schromážil více než 7700 bojovníků, ale do války mezi domorodci angličané nijak nezasáhli a 15. května odpluli. Resolution pak 20. června připula k osamocenému a pro Evropany naprosto neznámému ostrovu, dnes nazývanému Niue. Cook se pokusil na ostrově kvůli vodě třikrát vylodit ale vždycky neúspěšně. Jakmile připlul na člunu výsadek po břeží byl vždy domorodci napaden. Nakonec na vylodění tedy kůk rezignoval a byl překvapen, nikde se takto k ním domorodci tak nenávistně nechovali jako právě na ostrově Nui. Poté té i posádka proskoumávala nové hebridy, novou Kaledonii a nové další ostrovy, aby se Resolution zastavila na místě někdejšího účinného setkání s Adventure. Hledali zakopanou láhev pro kapitána Furno, ale ta již tam nebyla, ale nebyla tam ani jeho zpráva. Odtud pak Cook zamířil k misu Horn, proplul do Atlantického oceánu a proskoumával všechny ostrovy, které objevil nebo na které narazil a zakresloval je do map. Poblíž misu dobré naděje, nizozemské pevnosti, v nizozemské pevnosti mu byl předán dopis kapitána Adventure s vysvětlením o důvodech, které mu znemožňovaly následovat Resolution a přinutili jej k návratu na mízdobré dobré naděje. Odtud se po opravě lodi vydal Furno do Anglie, kde 30. července 1775 zakotvil. Zajímavé jsou také osudy druhé lodi z této výpravy, jako se o ní teď hovořil Adventure. A tak se na ně nyní podíváme. Během celé dlouhé druhé výpravy Kuka došlo dvakrát k situaci, kdy se Adventure nechtěně odpoutala od Resolution a plula sama. Nejdřív musím uvést, že kapitán lodi Adventure Tobias Furno byl velice schopným mořeplavcem a navigátorem a velmi přispěl vlastním výzkumem k úspěchu této druhé kukové výpravy. Nejprve se lodě rozdělili 7. února 1773 a to ve velmi husté mlze. Furné měl s kůkem pro tento případ domluveno návrat na pozice posledního vizuálního kontaktu a tam třídenní tří denní křižování a čekání na druhou loď. Tento domluvený postup však selhal. Furné se vrátil na určené místo, tři dny kolem křižoval a navíc pravidelně nechal po čtvrt hodině střílet z děla. Resolution se neobjevila. Takže Furné využil náhradního domluveného setnutí, které bylo v zálivu královny Charloty na Novém Zélandu a vyplul tam. Cestou spatřila posádka pobřeží dnesní Tasmánie. 11. března zakotila v zátoce pojmenované po lodi, po lodi, tedy Adventure Bay. Byla zde pět dní, dokud nenabrala dostatek čerstvé vody a palivového dřeva a poté vyplula loď podél pobřeží, aby zjistili přítomní vědci, zdali je země součástí Austrálie a zjistili, že se jedná o ostrov. Loď minula několik už známých ostrovů, ale také narazila na neznámé souostroví, které dnes nese jméno kapitána Adventure, tedy Furnojovy ostrovy. Poté loď měřila hloubku mezi Tasmanií a Austrálií, ale zde dospěl Furné k milnému závěru, že obě země nejsou odděleny průlivem, ale že je mezi nimi pouze mělký záliv. Jak jsem řekl, byl to jeho omyl. Poté zaměřil k Novému Zélandu na určené místo, kam doplul počátkem dubna 1773. A zde pak čekal na Resolution víc než měsíc. Marně, kůk nepřiplu. Ke druhému odloučení lodí došlo poté, co se společně vraceli z ostrova Amsterdam. Cíl byl doplout do nejjižnějších zeměpisných šířek posledních dnech října 1773 pluli obě lodě podél východního pobřeží Severního ostrova, což je druhý největší ostrov Nového Zélandu, když je postihla velmi silná bouře, která lodě opět rozdělila. A zase bylo domluveno setkání v průlivu královny Charloty. Jenomže v tomto případě byla vina na velmi pozdním připuti na Adventure. Loď byla jednak dost poškozena bouří, musela zastavit a provést nezbytné opravy na jednom z malých ostrovů a za druhé se musela probíjet velice nepříznivým povětrnostními podmínkami a obtížnou plavbou, takže do průlivu doplula až 30. listopadu, ale to již byla Resolution pět dnů na cestě k jižnímu polárnímu kru. Posádka nalezla vzkaz kuka vláhy a Furné měl zprvu v úmyslu následovat Resolution plavbou na jich. Adventure byla 17. prosince opravena a připravena k vyplutí, což zamýšlel Furné následujícího dne, ale ještě chtěl loď zásobit čerstvou divoce rostoucí zeleninou a proto vyslal kutr z deseti muži pod velením pomocníka prvního důstojníka Johna Rowa, aby nazbírali co nejvíce zeleniny a vrátili se na loď týžden večer. Kutr však nepřijel. Následujícího dne vysal furno další člun, tentokrát s pozuby ozbrojenými námořníky. A ti našli všech deset námořníků mrtvých a rozřezaných po útoku domorodých Maorů. Kapitán tak přišel o deset zdatných námořníků. Stav lodi také nebyl nejlepší a tak se rozhodl vrátit se do Anglie. Cestou zpět nejdříve obepula loď Hornův Miss a 19. března 1774 zakotila ve stolové zátoce u misu Dobré naděje. Za neustálých oprav zde zůstala až do 16. dubna, kdy se vydala na plavbu do Anglie, kde zakotila 14. července 1774. Adventure pod velením kapitána Tobiase Furné byla první lodí v historii, která obeplula země koulí východním směrem. Tato druhá výprava že jim se Kůka se dvěma skvěle vedenými loděmi byla velice kladně hodnocena nejen kvůli dosaženým cílům zeměpisným, ale především zásluhou vědeckého týmu na palubách obou lodí, které přinesly vynikající vědecké zápisy a poznatky z mnoha vědeckých oblastí. A teď se podívám na třetí a poslední cestu jednoho z největších námořních objevitelů historie Jamese Cooka. Tato třetí výzkumná plava do Tichomoří proběhla v letech 1776 až 1779. Oficiálně uveřejněným účelem plavby byl návrat Omaje, mladého tahyťana, kterého Furné přivezl do Anglie, ale skutečným a tajným úkolem výpravy bylo nalezení severozápadního průjezdu. Samozřejmě šlo o co nejkračší cestu do ráje koření a tím pádem o veliké zisky, proto takové utajování skutečného účelu a cíle výpravy. James Cook měl k dispozici opět dvě lodě. Perfektně opravený Resolution a vedle něho již nebyla Adventure, která byla ve velmi zlém stavu, v stavu Nýbrž loď Discovery, které velel kapitán Charles Clark. Po obvyklé zastávce na Tahiti zamířila výprava do severního Tichomoří, kde Cook objevil poměrně velké souostroví, které nazval Sandvičovy ostrovy. Dneska to známe pod jménem Havaj. Poté doplul k pobřeží Severní Ameriky, kde Cook dlouho hledal onen severozápadní průjezd, ovšem marně. Po marném hledání průjezdu se výprava vrátila na Havajské ostrovy, kde se Kuk 14. února 1779 v zátoce kéala dostal do konfliktu s domorodci a při pokusu zajmout jejich náčelníka byl v následné šarváce zabit. Velení výpravy převzal Charles Clerk, avšak ten během plavby na Kamčatku v srpnu 1779 zemřel na tuberkulózu, takže velení výpravy převzal John Gore a s ním se také výprava vrátila do Anglie. Jak se mi řekl, James Cook se řadí mezi největší a nejvýznamnější námořní objevitele lidské historie, pokud není tím vůbec největším, jak jej označují především sami Britové samozřejmě. Jeho význam však spočíval především v ohromném množství perfektně zpracovaného vědeckého materiálu, Jímž bylo lidstvo obohaceno o velké množství nových poznatků. Proto byl řádným členem královské společnosti nauk a získal její nejvyšší ocenění zlatou medaili. Jeho jménem je pojmenováno mnoho měst, ostrovů a dalších zeměpisných názvů, škol, univerzit. Je toho hodně. Mimo desítek pozemských názvů je jménem Kůk pojmenovan i kráter na měsíci. I když budu ještě hovořit o mnoha skvělých mořeplavcích a objevitelích, domnívám se, že žádný z nich se nevyrovná tomuto mořeplavci. James Cook byl zřejmě skutečně největší. A nyní, v závěru dnešního vyprávění o mořeplavcích, začnu si již zmiňovaným jménem Abel Tasman. Byl nizozemským mořeplavcem, obchodníkem a objevitelem. Byl to právě on, kdo objevil Nový Zéland a další velký ostrov, který dnes nese jeho jméno Tasmánie. Toto jméno mu bylo uděleno roku 1855 právě na počest jeho objevitele, tedy Tasmánie. Byl předchůdcem Kůka o více než 100 let, a tak se na něj také podívám podrobněji. Narodil se v roce 1603. Přesné datum není známo. Zemřel pak 10. října 1659, buď ve věku 55 nebo 56 let v Džakartě. Narodil se v chudé rodině v nizozemské provincii Gröningen. Sám se naučil číst a psát, matematiku, astronomii a další vědy. Všechno se učil sám. Jeho rodina ani neuvažovala, že by jej dala na studia. O jeho mládí, tedy Abela Tasmana, se nic neví. Jeho jméno začalo být známé až vstoupením do východoindické společnosti, což byla nizozemská obchodní společnost a byla to vůbec první akciová společnost na světě. Byla založena v roce 1602. Po zjištění, že lze z kolonii velice zbohat a právě tato společnost nabízela možnost vyniknout, zbohatnout, ale také získat námořní výcvik a proto do této společnosti vstoupil i Abel Tasman, a s ní začátkem 30. let 15. století přicestoval do východní Indie. Začal jako prostý námořník. Zásluhou svých schopností, píle, studia a hlavně vůlí brzy povyšoval na lodníka, kormidelníka a nakonec i kapitána. O tom, jak pokračovala kariéra tohoto skvělého námořníka, o kterém se a řekl bych, že neoprávněně příliš nehovoří, tak o tom si povíme opět až příští týden v neděli ve stejnou dobu na stejné rozhlasové stanici.